třetí čas. No takže jsme v autobuse a jedeme na tábor. Tady zdecháme, to strašný. Jo. To tady sami jako. Tak je vám ty kosti. No jasně, to je. Jako jsme tady sami. Tak jsme tady jako sami. Já nevím. To je krása. Taková stará. Jeden vystupuje. To rozumím. Jo, jo. Tady je to příjemný. No počkej na to, až ty stromy tady nebudou zase. No, je to zvanečko. Přijedeme aspoň už, jako jsme jeli hodinu. Už jsme pak jeli, ne. 3/4 hodiny. Ne. Jo. Jo. Ne. Jo. Jsme tady. Už jenom na zastávku. Tady je zastávka. Tak jdeme. A to jdeme ještě dolů úplně. Myslíte si, že to jsou skoro všechno z kopečka. Sranda. Mě zajítáhne každá s 2 kabelama. Máme takový bočky, že? Krovky. To je hezký kufříček. Už dosíchý, ježiši. Jojda! Tak teďka úplně tam, potom půjdeme tak rovně, potom tak zahneme a potom dolů a potom půjdeme ještě tak dolů a už jsme tam. Super, tak čau!